Jmenuji se Ondra Perušič a hraju beach volejbal. Jsem David Schweiner, hraju beach volejbal a hraju za tým Perušič Schweiner. This is Andrea Tomatis and I'm the head coach of Perušič and Schweiner beach volleyball team. My name is Valerio Vaccaro and I am the physical coach. Va bene. Že jsme blokař a polář, tak každý to máme trošičku jinak. Těm pozicím, které plníme na hřišti, tak je uspůsobená ta náplň tréninku. Já mám nějaký změny směru, pády a následné vstávání. David má třeba zase víc nějaký výskoky nahoru, protože musí na bloku hodně skákat a přesouvat se třeba rychle podél sítě. Allora. They are different. Ondra is a bit more perfectionist, so he get really disappointed if something doesn't go under his plan. Peruné dneska stolik servisů. Ne, Peruné dostane nám stádo. David is a bit different. David is he needs to feel 100% from the physical point of view to perform at his best. My jsme s Perunem úplně jiný osobnosti. Myslím si, že pro ten tým je to obrovská výhoda, že tam každý můžeme přinést něco jiného. To, že jsme dobrý kamarádi, určitě přináší do toho sportu větší radost, než kdybychom tam chodili v pozovkách jenom do práce. A jdem doplnit glykogen a ostatní věci. Právu. A hlavně to pomáhá v těch chvílích, kdy se nedaří. Ten neúspěch z Tokia je pro nás, nebo byl pro nás velkou motivací do těch dalších let. Říkali jsme si po turnaji, nebo myslím si, že v té karanténě bylo dost času přemýšlet nad tím, jestli chceme pokračovat dál, nebo jestli skončíme. Já jsem asi už na té olympiádě v Tokiu věděl, že takhle určitě skončit nechci a přišlo mi to nefér, ne úplně kvůli mě, ale spíš kvůli celému tomu našemu týmu. Myslím si, že jsme si všichni zasloužili trošku lepší závěr toho olympijského cyklu a Paříž v tomhle ohledu asi představuje další šanci, jak nějaký ten dobrý výsledek z olympiády uhrán. Jestli se nám to povede nebo ne, to samozřejmě uvidíme v létě. Když se na téhle úrovni pohybujete nějakou dobu, tak si pořád kladete otázku, jestli máte na to uhrát nějakou opravdu velkou medaili z velké akce. A ta sportovní kariéra je poměrně hodně časově limitovaná, to znamená, těch pokusů máte jenom nějaké omezené množství. Já jsem třeba hodně tohle řešil v sobě, protože mi přišlo škoda, že bychom nikdy žádnou takovouhle velkou medaili neuhráli a proto jsem strašně rád, že se nám tam mistrovství světa povedlo. I barely remember the last 5 or 6 points of the tiebreak because we were all so under pressure. Úplně první pocity po tom posledním míči byly jednak obrovská úleva, protože každý, kdo to finále viděl, tak ví, že jsme vedli až o 6 bodů v tiebreaku, který se hraje do 15, tak jsme vedli 12-6. Pak o pár míčů později už to bylo najednou jenom 13-12. Of course, after it was like kind of relief. Poslední míč tak byla obrovská úleva, štěstí a nějaký pocit zadosti učinění. Nejenom za vás, ale za všechny, kdo vás podporovali, za všechny, kdo se na tomhle úspěchu podíleli a že jste byli schopní jim aspoň touhle cestou tu podporu vrátit. Svým způsobem je to letenka do Paříže. Samozřejmě velká gratulace nejen samotným volejbalistům, ale celému realizačnímu týmu v čele s trenérem Andreasem Tomatisem. No, oba naši trenéři jsou z Itálie, oba dva jsou dokonce tady z Říma, což mě asi vedlo k tomu i Davida, abychom se trochu naučili jazyk. Myslím, že už oba dva relativně dobře rozumíme, snažíme se jim mluvit. Non sto cincisquendo. No, ho già fatto seconda serie. On mi říká cincinské teorie, což je takový výraz pro člověka, který neustále něco tlachá, furt se vykecává a tím ztrácí čas. Tak vlastně už od našich začátků, od počátku naší kariéry, tak je hrozně důležitý trávit ten čas v zahraničí na soustředěních a samozřejmě cestování na turné není úplně levná záležitost. Dělá hodně velký rozdíl, jestli můžete na turnaj přijet týden s předstihem a klimatizovat se, zvyknout si na časový posun, zvyknout si na ty podmínky, které tam panují, nebo když tam přijedete den před turnajem a než se stihnete rozkoukat, tak už musíte skočit do zápasu. To znamená, finance v tomhle hraje určitě významnou roli. My si hrozně vážíme partnerů, který máme,
který nám tohle zajišťují, a jeden z nich je Vánci, že moc děkujeme, že na ty turné můžeme dorazit dřív a že se na ty turné můžeme připravovat s předstihem a v těch nejlepších podmínkách. Bez nich by to opravdu nešlo, je to samozřejmě sportovní kliše, ale je pravdivé. Snažíme se, abychom byli dobře fyzicky připraveni. Tenhle rok tak je celkem jasný, co je highlightem roku 2024. Je to olympiáda. Yeah, of course the goal now is to go for a medal. I mean, after winning the world champs, I think that everybody expects us to jump on the podium. Samozřejmě si dovedu představit, že po mistrovství světa tak jsme se na sebe upletli takový trochu biš v tom smyslu, že ta očekávání ze strany třeba českých fanoušků budou vysoká. Bych si hrozně přál, abychom předvedli náš nejlepší volejbal, abychom byli zdraví a prostě si to jeli užít, protože člověk nikdy neví, jako jestli to bude jeho poslední turnaj nebo ne.